u svého občasného blogu. Já teďka za chvíli jedu fandit svojí sestře, Veronice Stupkové, ona je ve finále Miss Model. Už je to Invecto 222 Mity a to už znamená, že pro mě vyhrála, jo. Ale já jedu fotit a my vlastně teďka máme fotit ještě nějakou kolekci za pár týdnů. Tak já, Verče, budu držet palce a videa z téhle akce, přehlídku a tak dál uvidíte v dalším vstupu. Lidi, tak se zatím mějte a čus!